Je aktuálnym šampiónom v oktagone vo welterovej váhe. Ako sa pripravuje na zápas? Čo počas neho prežíva? Aj na to mi odpovie bojovník MMA David Kozma. David, vítaj na Slovensku, ahoj. Ahoj. Ako sa cítiš na Slovensku? Asi chodíš dosť často. Máš tu kopec kamarátov, zápasníkov, ale aj zápasov? Jako dost často sem nejezdím, ale když sem přijedu, tak super v pohodě, všechno mám tady dát, všechno v pohodě. Na tvojej tvári vidno ešte trošku pozostatky z posledného zápasu s Pirátom, tak sa trošku k tomu vráťme. 3-0 na body znie celkom jednoznačne. Ako si to videl ty? Tak měl jsem zápas pod kontrolou, všichni jako viděli, že vlastně jsem to jako kontroloval ten zápas. První kolo šlo do mě, druhé taky, třetí kolo jsem vypustil, protože jsem si potřeboval trošku oddychnout, protože jsem počítal s tím, že to může být vlastně na těch 5 kol, tak jsem to trošku jako zbrzdil, protože asi bych to nedal jako celých těch 5 kol dát úplně takhle jako ty první 2, tak jsem to třetí trošku vypustil, to šlo možná do Piráta, bylo takové jako vyrovnanější, abych mohl zase to 4. a 5. šlapat, tak jsem to udělal jako takticky a vyšlo to. Jsem spokojen. Pre ľudí, čo nesledujú, tak bola to obhajova titulu v organizácii Oktagon. Získal si teda, respektíve potvrdil si majstrovský titul, opasok je opäť doma. Dobrý pocit? Je to super pocit, jako tenhle opasek má strašnou cenu, já si ho strašně vážím a jsem prostě za něj rád. Prekvapil ťa niečím Samo Krištofič, alebo mal si ho prečítaného takticky? Věděl jsem, že bych ho měl porazit, že bych ho měl jako házet, tak jak se mi to dařilo, protože tu obranu proti takedownům jsem sledoval, nemá úplně tak dobrou, tak jsem jako čekal, že ho jako házet budu, akorát jsem čekal, že ho ukončím nějakýma loktama nebo takhle uškrtím ho třeba, ale on se tam pořád nějak kroutil, pořád byl takový jako nepříjemný na té zemi, tu obranu měl dobrou, pořád stával i jako fyzičkou mě taky překvapil, že i třeba v tom 5. kole měl ještě sílu jako stanou, takže jako klobouk dolů, připravil se fakt dobře. A nebyl to vůbec lehký soupeř, čekal jsem, že bude lehčí trošku. Dá sa nejak predpokladať, že ty si povieš, ukončím zápas takto a takto, ale nakoniec to je vždy asi inak a musíš reagovať na tú danú situáciu. Jako předpokládat můžeš, ale jako můžeš udělat nějaký plán, jako nějakou taktiku, ale v tom zápase to je vždycky nějak jinak, že musíš mít třeba plán 1, plán 2, plán 3, když to nevyjde ten předchozí plán, takže jako můžeš plánovat, ale vždycky to je fakt jinak. Máš toho supera naštudovaného cez nejaké videá, s trénerom to konzultujete, robíte taktiku, ako to prebieha taká príprava? Tak určitě, jako když se mi oznámí soupeř, tak v první řadě, co udělám, tak najdu si všechny jeho videa na YouTube, nebo když nejsou na YouTube, tak někde jinde. A potom jako děláme s trenérem, jestli má třeba opačný guard, jestli to je zemář nebo vrchář, tak prostě k tomu přizpůsobujeme tu přípravu a takhle to vlastně je. No. Ako by ty si sa charakterizoval ako zápasník? Čím si typický? Čo je také pre teba? Já jsem typický, moje úplně nejsilnější stránka je takedowny a držet pozici na zemi a tam jako držet pozici a mlátit jako na zemi. Úplně nejsilnější je právě časování takedownů. To si myslím, že mám jako jeden z nejlepších jako na české scéně, československé, ale musím se jako zlepšovat ve všech směrech. No, ten stand-up ještě slabší, a i když jako zlepšil jsem ho taky, ale vždycky jsem měl ten stand-up slabší, ale snažím se to vylepšit. No, prvý titul, tento opasok si vybojoval s Gáborom Borárošom. Je to zatiaľ tvoje také najväčšie víťazstvo kariérne? S Gáborem, nevím, jestli přímo jako ten soupeř je, že jestli byl jako nejcennější, ale ten titul je asi jako nejcennější, jako co mám. S Gáborem to sice dopadlo, jak to dopadlo, zranil se v tom zápase, takže bohužel to jako nedopadlo tak, jak jsme ani jeden chtěli, ale to se bohužel stává. Ale teďka jsem vlastně v druhém zápase s tím Pirátem ukázal, že vlastně ten titul mi patří a mám ho. Ako sa ti pôsobí v tejto organizácii v Oktagone? Čo si myslíš, že čo priniesla na to naše územie Československa? Tak dělají to jako ten Novotňák s Nerudou, dělají to strašně dobře, umí ty zápasníky vypromovat, ty zápasy jdou strašně vidět, mě to strašně zvedlo, jako všechno fanoušky mi to přitáhlo, zvedlo mi to čísla na Instagramu, prostě tahle organizace to umí zviditelnit toho člověka, ty zápasy a dělají to prostě dobře. No, mně se to líbí, jak to dělají. Nikdo to nedělá tady u nás, jak to dělají oni.
Naozaj obrovská služba pre váš šport, vypredané arény. Ako sa ti zápasí, keď je tam 10 000 ľudí? Právě úplně jako parádně, ještě jak to mám jako svoje lidi. Třeba teďka v Ostravě jsem tam byl jako celý jako sektor Karviňáků, takže jako kámoši, rodina, přítelkyně, všichni jako přijeli fandit a když slyším, když přicházím do klece, když slyším jako lokty, kozma, tak je to strašný pocit a strašně to prostě žene tě dopředu. Ako vyzerá ten čas medzi zápasmi, tá príprava a taký bežný civilný život u teba? Tak ráno trénink, nějaká fyzická kondice, nebo brazilské jiu-jitsu, to jako záleží na dnu. Třikrát v týdnu mám fyzickou kondici, dvakrát v týdnu mám brazilský jiu-jitsu v kimonu. Odpoledne MMA sparring nebo nějaké nácviky technik a prostě jako zápasení, spíš jako ten boj. Ráno teda ta fyzička, odpoledne boj, víkend jeden trénink, v sobotu většinou a neděle volna. A večer ještě do práce. A ten čas, ten ideálny odstup pre teba medzi zápasom a zápasom je koľko, aby si sa dokázal zregenerovať a pripraviť na ďalší duel? Minulý rok to bylo těžké, to jsem vlastně vždycky odzápasil, měl jsem týden pauzu, další příprava, takhle jsem měl 5 zápasů v kuse, takže to bylo strašně náročné. Už to takhle nechci, už potřebuji trošku veget. Takže jako řekl jsem si, že tenhle zápas dám jako maximálně 4 zápasy, že teďka dám ještě v květnu dám to Rusko. Po tomhle zápase vlastně s Krištofičem dám v květnu Rusko, letos si dám volnější a potom když tak nějaký podzim nebo zima, takže ještě vlastně 2 zápasy do konce roku minimálně. Ako si sa dostal k MMA? Mal si záujem o bojové umenia ešte predtým, než si objavil MMA? Ako to prišlo? Jo, to já jsem dělal vždycky, jako já jsem dělal asi od 6 let jsem dělal judo. Naši jako rodiče mi dali na judo, abych nějak sportoval, abych se nějak vlastně hýbal. Nechtěl mi dávat na fotbal nebo hokej, protože já jsem byl na takové ty míčové sporty strašně jako kopyto. Tak mi dali na judo, to mi jako taky moc nešlo, ale v 17 jsem si řekl, že zkusím MMA. Přišel jsem na trénink, chytlo mě to a u toho jsem zůstal, udělal jsem dobře. Ale judo ti dalo zase dobrý základ na tu zem, ne? Je to dobrý základ, jako čerpám z juda pořád, proto chci vlastně pořád jít na tu zem, nejsem jako postojář, takže jako základ to je dobrý a jsem rád, že mi rodiče na to dali. Ktoré techniky máš najradšej? Takedown. Double leg, prostě vzít soupeře z hanohy a švihnout s ním o zem. To je moje úplně nejoblíbenější technika. Čo sa týka obrany, si spokojný s tým, ako to funguje u teba? Obrany, ako myslíš? Brániť sa jednoducho, keď si v nejakej pozícii na chrbte na zemi a musíš... Jako na zemi jako nejsem rád, na zádech vždycky rád vstávám a jsem radši nahoře. Ale i ze zad umím bránit, ale není to úplně ta pozice, jako ve které bych chtěl být. Tento šport posledných možno 5, 6, 7 rokov išiel veľmi do popredia v Česku a na Slovensku, aj vďaka organizácii Octagon. Čo je na ňom také príťažlivé? Prečo to tak ľudí baví pozerať, ako sa mlátite? Já nevím, jestli na tom baví, tak je to prostě zajímavé. Lidi, když znají ty zápasníky, tak je prostě chcou vidět, jestli ten druhý porazí toho, ještě když je ti dva nějak hecujou třeba, že jo, nějak na těch sociálních sítích, když do sebe trošku ryjou, tak to jako ty diváky to prostě zajímá, kdo komu dá do huby a je to prostě zajímavý sport, je to sport tohoto století. Čo ostatné bojové športy, ktoré sa ti páčia? Máme tu tradičné karate, alebo olympijské taekwondo, judo si ho spomínal a tak ďalej. Ktorým inklinuješ? Tak já jsem judista, tak bych měl asi říct judo, ale já úplně jako fanoušek juda nejsem, že bych si pustil jako televizi, olympiádu a koukal se na judo, to jako vůbec. A ani vlastně jako žádný sport, spíš kdybych si měl asi jako vybrat jako malé dítě, jaký budu dělat sport, tak asi řecko-římský zápas, protože je to bez kimona, je to asi jako tomu, ten základ je asi jako nejbližší pro to MMA, ale i to judo bylo dobré v Karviné, já pocházím z Karviné, tam jsme zápas neměli, tam bylo vlastně jen to judo, tak mě rodiče dali tam a tak. Takou veľkou ikonou v tomto športe je Conor McGregor a nedávno sme sa opäť dočkali správy od neho, že ukončuje kariéru, ale to už tu bolo. Myslíš si, že je to naozaj tak, že skončí súťažné MMA, alebo je to len jeho dobrý marketing a ešte ohlási nejaký návrat? To už tady bylo, že má skončit, to ani nevím.
Tak včera jsem vlastně četl, nebo předevčírem jsem četl, že má vlastně skončit, ale jestli to je pravda, to uvidíme. No. Možná to je marketing, možná ne, já se s ním nebavím, takže fakt jako nevím. Uznáváš ho jako zápasníka? Rád se pozeráš na něho? Mám ho rád, jako ty zápasy mě baví, i ta show, co dělá před těma zápasema, jak tam řve po těch zápasnících, je to něco jiného, co předtím jako nebylo. Přinesl do toho fakt něco jiného a vnímám ho jako velkou osobnost. A jsem rád, že jsem ho vlastně zažil jako v těch nejlepších letech. A na tu jeho poslednú prehru s Chabibom, ako si sa pozeral, ako sa ti páčil? To jsem přesně čekal, že to takhle dopadne. Favorizoval jsem Khabiba, i když jsem fandil jsem Conorovi, ale prostě ten Khabib má ten jeho styl, ten wrestling má to tak najeté, že prostě že sundá na zem kohokoliv, na zemi ho tam drží, to je přesně ten styl, co se mi jako vlastně líbí. Chtěl bych to mít jako jednou jako on a pracuju na tom. No. Napätie a očakávanie. Veľké ciele vyžadujú veľké úsilie. Koncentrácia. Príležitosť. Vytrvalosť a túžba po víťazstve. Ribeye Stars podporuje na ceste k úspechu. No, teba 4.5. čaká zápas v ruskej organizácii RCC proti Alexejovi Šurkevičovi. Tí Rusi sú neuveriteľní bojovníci, majú to v sebe jednoducho, sú to zabijáci. Čo vieš o tomto borcovi? Máš ho už trošku načítaného? Tak koukal jsem na jeho zápasy nějaké. Je to kvalitní soupeř, ale myslím si, že už jsem měl horší soupeře, že bych ho měl porazit toho soupeře. A snad prostě v zápase nesmím udělat chybu a jestli ji neudělám, tak bude můj. Koukal jsem, že v zápase odchází hodně fyzicky, nemá úplně tu jako dobrou obranu proti strhům. Takže to je přesně jako soupeř, který by měl sedět mě stylově, takže půjde na zem a tam ho budu kontrolovat a případně to ukončím nebo umlátím nebo něco. Ešte nám trošku priblíž kvalitu tej organizácie RCC. Tak je to jedna z novějších organizací. Ještě moc gala večerů nebylo, ale zápasí tam hvězdy jako Alexander Emelianenko, Viktor Pešta tam vlastně zápasil, takže jako je to kvalitní organizace a ještě určitě budou dělat dobré gala večery. Aký máš sen v tomto športe, čo by si chcel dosiahnuť, kam by si sa chcel dostať? Co nejvíc to půjde. Jako zabezpečit hlavně jako rodinu nějak finančně, abych nezapasil někde už jako za 1000 euro nebo takhle, ale prostě fakt být ohodnocen kvalitně a dostat se co nejvíc klidně do toho UFCčka se podívat, když to není úplně ten jako největší sen. Ale chtěl bych si, jako podívat bych si tam určitě chtěl, tak uvidíme, jestli se to někdy povede. Prečo je UFC najväčšia organizácia, najslavnejšia? Prečo je to každého sen? Tak protože to je Liga mistrů, jsou tam ti nejlepší zápasníci a každý zápasník chce být ten nejlepší, takže když chceš být nejlepší, musíš ty nejlepší porážet a ti nejlepší jsou právě v UFCčku, takže proto to je asi každého sen to UFC. Už tam byl právě Viktor Pešta, teďka tam máme holku Lucii Pudilovou, zápasnici, teďka zápasila v Praze s legendou jako s Karmou, už tam prohrála sice, ale převedla hezký zápas, ale žádný Čech ani Slovák tam ještě jako neuspěl úplně, vždycky tam odcházeli s pasivním skóre, takže bych mohl být první. Chtěl bych být první, co by tam jako nějaký úspěch udělal. Aký je ten postup? Je to aj vec marketingu, managementu, alebo musíš najprv urobiť veľa dobrých výsledkov v iných organizáciách, aby si ťa všimli? Je to obojí, musíš mít výsledky a potom jako dobrý manažment, aby tě tam dostali, jinak si tam jako nedostaneš, když budeš jako porážet někoho a nemáš ten jako manažment, kdo ti to tam jako domluví, tak se tam jako nedostaneš a stejně tak můžeš mít jako dobrý manažment, prohrávat zápasy, tak taky ti tam ten jako manažment jako nedostane, tak to musíš obojí skloubit a jedině tak se tam dostaneš. Aký je ideálny vek podľa teba na top formu, top obdobie zápasníka MMA?
Tak každý to má jinak, někdo může mít top formu ve 35 letech a někdo ve 22, takže záleží fakt jako na každém. Je to i podle váhovek vlastně, že čím vyšší váhovka, tak tím se ta věková hranice posouvá, že třeba těžké váhy mají nejlepší věk třeba ve 36 letech a lehké váhy, vůbec ty nejlehčí mají třeba ve 20, takže je to i podle váhovek. No. Ľudia vnímajú tento šport trošku ako také dosť agresívne prevedenie. Ako ty to vnímaš? Ako tebe sa to zdá? A tak z pohľadu diváka. A už se to mění, já myslím, že ten oktagon a takhle ta televize to ukazuje tak, že je to fakt sport, že vlastně po tom zápase se s soupeřem obejmeme, uznáme si jako respekt nějaký. A myslím, že je to jako lepší, ale pořád jako ty staré babičky a takhle, se na to budou jako pořád jako asi dívat skrz prsty, je to prostě jiná generace, nejsou na to zvyklí, ale myslím, že se to určitě změní. Čo prežívaš, keď vstupuješ do tej klietky? Čo sa v tebe deje vo vnútri? Tak už se hlavně těším, ať už mám za sebou, ať už mám prostě výhru, ať mám ruku nad hlavou, opasek nad hlavou, ať už sedím jako na tom plotě a mám prostě radost toho vítězství. Ta radost vítězství je úplně nejvíc, proto to vlastně děláme a když jdeš do té klece, tak už to chceš jako zažít. A ťažšie sa ti zaspáva pred zápasom alebo po zápase? Zaspává? Jako, asi to neřeším, asi je to jedno. Já mám spánek dobrý, takže mi jedno, jestli je před zápasem nebo po zápase. Nejaké najťažšie zranenia, ktoré ti vyplynuli z tohto športu? Čo si zatiaľ zažil? Musím zaklepat, mě se všechny zranění jako mě se vyhýbají, ale samozřejmě nějaké tržné rány nebo zlomený nos, nebo zlomená ruka byla, myslím, ale všechno se za pár měsíců se jako dalo do pořádku a je všechno v pohodě. Nos asi 7krát jsem nezlomený nebo kolik, ale to k tomu prostě patří. A tak. Obrovský výkon tam vydáte samozrejme v tej klietke, potom je veľmi dôležitá tá regenerácia. Ako prebieha u teba? Daj nám nejaké tipy, ako sa rýchlo z toho dostať. Tak já úplně nejradši regeneruju po zápase, že mám týden volno a nedělám absolutně nic, že fakt jenom ležím, maximálně se třeba projít s hepsem nebo zahrát si, nevím, třeba badminton s klukama nebo s přítelkyní na procházku někam na hory, ale nemám rád úplně takové ty sauny a takové jako tyhle regenerace, ale spíš jako to leháro v posteli a občas nějaký pohyb mimo MMA a mimo žíněnku a gym. Musíš si strážiť váhu, samozrejme, aby si bol, myslím, 7-7, hej, ak si to dobre pamätám. Tá dieta je veľmi, veľmi náročná v tomto u vás, takže ako sa ti to darí odolávať aj tým dobrým jedlám a podobne? No. Tak já už to mám jako najeté, už člověk, když vlastně najede na životní styl, že přestane jíst hamburgery, hranolky, chipsy a takhle, tak si na to prostě zvykne. Občas si to samozřejmě každý dopřeje, třeba o víkendu, když není trénink, tak si nějaké hranolky nebo hambači třeba dám, ale během týdne, když je trénink, tak aby se ti jako dobře trénovalo, tak to prostě nemůžeš jíst, protože cítíš se těžkej, tak to prostě nejíš a děláš to jako pro sebe, no víš, že prostě když to prostě jíst nemůžeš, když to prostě budeš jíst, tak jako nebudeš dobrý, nebudeš podávat ty výkony na tréninku. Tak to prostě nejíš a pohoda. A aký je tvoj jedálniček? Daj nejaké tipy. Tak chceš přesný jídelníček, jo? Tak... Nemusí být presný, ale aspoň nějaké suroviny, že čo teda najčastejšie ješ? Vždycky jako na snídaní ovesné vločky s proteinem, svačina protein, oběd nějaké maso, příloha zelenina, rýže, těstoviny, svačina, zase protein a večeře už nedávám sacharidy, už jenom vlastně maso a nějakou zeleninu. To je můj běžný jídelníček tady tohle. Cukor, čokoládu, sacharidy jako také, to si úplně vyhodil? Občas si dám, ale není to jako běžný, jako že bych to měl jako napsané takové jídelníčko. Občas, jako, když dám nějakou malou čokoládičku jako přes den, tak se nic jako nestane. Ale jako v dietě už to nedám, ale tu dietu mám třeba jenom 10 dní nebo týden vlastně před zápasem, takže v pohodě. Čo pivko? Pivko jedine po zápase na afterparty s klukama. Jo. Čo ti dal tento šport do života, ako ťa vyzbrojil? Tak dal mi nějakou disciplínu, dal mi nějaký cíl, dal mi kamarády, dal mi nějaký tým kolem sebe,
mám prostě ten sport rád a je to můj život, je to takový můj životní styl a jsem rád, že ho mám. Čo by si poradil mladým chlapcom, ktorí sa dostanú k tomuto športu a hľadajú sa ešte, skúšajú hokej, futbal, tenis a tak ďalej a teraz idú do MMA a kde by mali hľadať trošku takú motiváciu, inšpiráciu? Tak jako hlavně ten sport musí bavit, musí cítit, že je to, co chcou dělat. A v první řadě si musí najít nějakého trenéra, který a nějaký gym, nějaký zázemí a aby se nějak jako chytli, protože když to budou někde se plácat někde sami, tak se nic nenaučej. Ale musí, jako kvalitní trenér je úplně to první, co si musí najít. No, musí, aby jako věděli, jak to dělat správně, aby nedělali nějaké blbosti jako při tom a takhle. Takže to bych asi poradil jako v první řadě kvalitní trenér a kvalitní gym. Myslíš si, že je toto šport pre ženy? Ako ty sa pozeráš na túto tému? No, tak už je to sport pro ženy. Jako mě se úplně ty ženy... Či je to OK? Tak každý ať si dělá, co chce, že jo? Jestli to ty ženy baví a chtějí to dělat, tak ať to dělají. Ale já bych asi přídelkyni jako zápasnici nechtěl, ale každý je jiný, no, každý chce něco jiného. Jako někomu se líbí kulturistky, mě se taky kulturistky nelíbí, ale když to ta holka chce dělat a cítí, že to prostě, že jí to baví, tak ať to dělá a každý ať si dělá, co chce. David, naša relácia sa volá Na doraz. Vy vo vašom športe jednoducho nejak inak sa nedá ísť len na doraz, takže toto ti asi pomáha byť úspešný, ne? Tak vždycky musíš jít na doraz, když nejdeš na doraz, tak prostě půjde na doraz někdo jiný a porazí tě, no, takže tak. Ďakujem, že si prišiel. Budeme držať palce 4. mája proti Rusovi. Nech to dobre dopadne a nech sa ti splnia všetky sny. Děkuju moc. Ahoj. Mojím hosťom bol zápasník MMA David Kozma. Tento program vám priniesol Ribeye Stars.